Krásný den, moji přátelé, a samozřejmě stejně jako minule, klidně i nepřátelé. Vítám vás u dalšího videa z Hitmana Trojky. Musím říct, že mě baví, což není nic nečekaného samozřejmě vzhledem k tomu, jak mě bavila jednička, jak mě bavila dvojka, tak samozřejmě mě baví i trojka. Já jsem přeskočil jednu misi, hrajeme teďko třetí misi v Berlíně a tu druhou jsem přeskočil z jednoho prostého důvodu. Ta by měla být teoreticky asi ta nejzajímavější a snad i nejzábavnější, tak jsem si říkal, že tu si nechám na stream, že tam by to mohlo být co možná nejvíce hodící se. Jsme tedy v Berlíně. A tohle bude v skutku jako impozantní. Bych si dovolil tipnout. Co se to děje? Vypadá jako z nějaký hororový hry mimochodem úplně teďko tohle. Kdyby tvůrci chtěli udělat hororovou hru a chtěli se vykašlat na hru s Jamesem Bondem, kterou dělají, tak by mohli podle mě udělat klidně hororovou hru. Tak, ale jak jsem říkal, tohle bude v skutku impozantní. Z jednoho prostého důvodu. Tady máme 11 cílů. Doufám, že si to pamatuju dobře. Myslím si, že jo, 11 podle mě. Tak já jenom ani vlastně nevím, kam mám jít. Tamhle asi, tadyhle byla nějaká, jo, asi sem. Já teďko nemám ani možnost vlastně si zobrazit ten jeho speciální pohled, kdy jako vidím naše cíle a postavy skrz zdi a takový, tak to tady vůbec jako nemám. Takže tak, no. Je tady teda 11 cílů a není tady jediná mise, kterou můžeme v rámci té mise, já vím, že je to matoucí, v rámci mise jsou mise, to jsou takový ty žárovčičky, které musíme postupně sledovat a plnit ty úkoly, tak nic takového tady není, ale je tu 11 cílů. Z čeho jsem malinko zklamaný a možná, že mě ta hra v průběhu toho, jak ji budu hrát, tak vyvede z omylu. Já samozřejmě doufám, že ano, ale v současné době jsem z toho trochu zklamaný v době, kdy jsem v té hře docela novej samozřejmě. Nemyslím těch samotných herních principů, protože ty jsou naprosto totožný jako u té jedničky a dvojky, ale u toho jejího obsahu, kdy jsem novej, tak mě trošku zklamalo, že právě obsah nebo množství těch misí, které v té hře jsou, tak je oproti těm předchozím dílům značně skrouhnutej dolů. Často jsou v těch misích ty mise třeba jenom tři, nebo v případě týdlenství dokonce ani jedna. A to je, za mě je to opravdu škoda, protože třeba taková Sapienza z prvního dílu obsahovala 19 různých misí, které jste mohli v průběhu toho, jak jste postupovali tím levelem, tak jste je mohli objevovat a plnit. Což je fakt podle mě jako hrozná škoda. Já nemám nic z toho, čím bych to mohl otevřít dobře, což je podle mě opravdu hrozná škoda, protože díky tomu jste krásně mohli objevovat ten samotný prostor té mise. They found us once. They'll find us again. Keep your head down. I'll take care of this. Tak jo. Tak, teď už se teda dostáváme k samotnému běžnému hraní, jak jsme zvyklí u Hitmana. Hnedka tady takhle jako strážné, jo? No dobře, no. To je dokonce první náš cíl? OK. Tak pojď, chlapče. Tak, co pak to máš? Jasně, ale pistolka, jo? A já tě mám určitě zabít, že jo? Takže já tě schovám tady. Tak, pěkně. A křup! A je po něm. Tak, výborně. Můžu se za něj převlíknout? Nemohu se za něj převlíknout. OK. Tak, tohle schovám pistoli. Dostal jsem teda zbraň aspoň nějakou, což se určitě hodí. Takže věřím, že to využiju. A jeden
Z těch 11, myslím, doufám, že si to pamatuju dobře, že jich je 11 těch cílů, tak máme splněný. Já jsem tuhle misi viděl opravdu jenom jako střípky a úlomky toho, takže opravdu nevím, vůbec nevím layout toho samotného levelu nebo rozložení té mise celý a vůbec nevím, kdo ti jednotlivý cíle jsou, takže to budeme muset společně objevit. A měla by tady být nějaká party, nějaký klub, nějaký undergroundový, asi to tak vypadá, protože je to v nějaký starý elektrárně, dobře. A musím říct, že to vypadá pěkně, fakt to vypadá pěkně. Už se hrozně moc těším na to, až tam přidají opravdu ten ray tracing a věřím, že ta hra ještě o něco víc prokoukne, což už teď fakt si užívám ten její vizuál, takže až to bude v rámci tohohle z toho, tak to bude určitě ještě lepší. Jo, tak tady to nejde, ty seš nějaký šupák jenom, tak ty tady můžeš bejt samozřejmě, já tady taky můžu bejt. A to je jako fronta, jo, tohle z toho. No ty vole, to je jako fronta, tak to ne, to já si nevystojím. Pardon, pardon, ustupte, pardon, já jenom procházím, děkuji vám a já se jdu porozhlídnout tady dál, protože očekávám, že 11 cílů se nenalezne jen tak samo a že trošku tam budu muset mít trošku přičinění. OK, sem nemůžu, to už jsem očekával, teda samozřejmě, takže ideálně spray, dobře, ideálně samozřejmě si sehnat nějaký převlek. Tady nedá, no já jsem si to myslel, vidíte tu zeď, vidíte, ta si o to prostě říká, hele, ta si říká, přelez mě, pojď ke mně, přelez mě, a já co? Já jí přece přelezu. Když si o to ta zeď říká, tak přece jí nesklamu. Fajn. Tohle to jenom, abych věděl, to je házecí zbraň, asi jo, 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 to je házecí zbraň, nebo můžu tím odlákat pozornost, super. Minule jsem si učil s kladivem, samozřejmě kladivo je super, ale jako nepohrdnu i jinýma věcma, třeba moje oblíbená cihla, kterou mimochodem mám, tak cihla, no tak super. Mám cihlu, tak co víc si přát? Hele, tady kdyby někdo stál pod tím, tak já bych to s radostí a grácí odstřelil. Tady bych potřeboval páčidlo. Jo, tady se nedá vylézt nahoru? Asi ne, ten kontejner na mě nevolá, přelez mě. Tak, oá, dobře, tak tadyhle je to takový, že jsem tam nepáčidlo. Dobře, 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 takže cíl je dostat páčidlo. Já si myslím, že to nebude zase takový problém, že to prostě oblezem tady okolo a oni si mě zase tak asi nevšimnou, si myslím. Tak by bylo chytrý si to občas, čas od času uložit, což udělám právě teď, přeci jenom víte, že by to nemuselo skončit úplně vždycky dobře. Mimochodem, já jsem si tu první misi, kterou jsme hráli společně, a mimochodem, to jsem ještě neřekl, já jsem tam získal ocenění Silent Assassin za to, co jsme hráli společně, co vy jste vlastně viděli. Vy jste neviděli už to moje ohodnocení, ale dostal jsem Silent Assassin, takže to je úplně super, 5 hvězdiček z 5 jsem dostal, takže krása. Plešatá hlava tadyhle je úplně neviditelný jsem, takže je to v pohodě. No a já jsem si tu misi zopakoval ještě, protože jsem si chtěl splnit nějaký další ty mise a pokouknout to prostě, co to ještě dál nabízí. Takže jsem si to zopakoval, splnil jsem, jak říkám, nějaký ty další mise a splnil jsem je všechny teda, protože, jak už jsem zmínil, jsou tam jenom 3, což je docela málo, no, takže to byla docela rychlovka. A aspoň jsem nějak zajímavě zabil ty své cíle. Tak, OK, tak se tam vloupeme. Super. Říkal, že nebudu stát ve frontě, byť teda, kdybych stál v té frontě, tak bych tam možná už byl. Zrcadla, krása. Aha, tady nic zajímavého, krom toho, že je to fakt nechutný záchod. Fuj, hnus. Tak, páčidlo schovám, ale určitě se ještě bude hodit. Ty kráso, to je lidí zase. Zutrit nun fur personal. Tak jo. Jo.
By se asi všimli, co, kdybych to tady vypáčil tím páčidlem. Očekávám, že jo, no, tak to asi dělat nebudu. Tadyhle, čekáte? Čekaj, OK. Čekáte? Čekaj. Tadyhle, ty vogo, někdo tady. Jak ten jako může vědět, že tady nemám co dělat? To si jako páté všechny, který pustil, jo. Tomu nevěřím. Hej, bro. OK, super. Tak jo, tak fajn, tak to by bylo. A my můžeme teda objevovat samotný level a můžeme hlavně hledat naše cíle. Což v určitý fázi může být potom docela brutální, vzhledem k tomu, že je tady fakt hodně. A asi mě to ani jako nějak navádět na ně nebude. Takže doufám, že se nedostaneme do fáze, kdy já tady budu... Chlape, si v pohodě? Jo. Kejvá, že jo, že je dobrý. Tak fajn, super. Už jsem se bál. Ty vogo, a vy máte zajímavý ohozy, teda to se musí nechat. Můžu si vzít ten kokos? Ne! Nemůžu, dobře. Pardon. Já vím, nemám tam co dělat. OK. Chápu to. Je nutný znát svůj prostor. Jo, tady nemůžu. Jasně. Nebo můžu tam skočit a tadyhle někdo jde, kdo mě pozná. Nejsi cíl? Počkej, F1. Jasně. Aha. Agent Price, OK, dobře. Tak jo. Cíl, haló? Někdo cílem? Hello, sir. Dobrý den, pane. Dobrý den. Dobrý den. A, ten vypadá podezřele. Ten by mohl být. Můžu vylézt tady, jo, dokonce. Ty brďo, dobrý. Listen. I don't want to be on a phone with my dealer shows. I'll talk to you later. Yeah. Ten asi nebude. Sakra, to škoda. Abych se za ní mohl přivlíknout, co? Teoreticky. Hop. Rychle, než si toho někdo všimne. Tak, zales. Nevím, kdo seš, ale vypadal si. Hele, klíče od skutru, jo? No super. A já se za tebe teda převlíknu. Vypadal si hrozně, tak se za tebe převlíknu. Delivery guy, aha, nějaký poslíček, jo? No dobře, tak jo, tak fajn. A kamera. Tam nejdu. Tak. Asi nebudeš, co? A kde má skútr teda? Jen tak mimochodem. Kde pak má skútr? To bude možná asi venku, že jo? To bude možná venku a tam je zrovna ta kamera. Něco tady zajímavého? Ne. Tadyhle se dá přelézt? Jasně, dá se. Dobrý. OK. Pohoda. Je tady někdo? Tady skuter tady je. A víte co? Nikdo tady není, tak já zneškodním kameru. Která je tady. Tak. Dobrý. Super. OK. Tak. Jo, to asi není. Tohle není skuter. Tohle je skuter. To já poznám. Jo, tadyhle se dá. Jasně. A tohle z toho. Dobře. Food delivery. Bikers club. OK. Tady asi nejde nikam jít. Aha. Zamčeno z druhé strany. No dobře.
A tadyhle. Unlock, počkej. A. Jo, a já nemám to. Já nemám jet. Dobře, tak sehnat jet. Dobře, tak to můžeme zkusit tadyhle. Kamera nám tady už nebrání. Někde tady jet mít budou. Určitě. Dobrý den, prodáváte tady někde jedy? Toaleta? To by mohlo být někde na nějakém baru, že jo? Tam už jsem byl, nebo v kuchyni. Dobře, chlape, ty co? Proč ty mě jako poznáš? Z jakého důvodu ty mě poznáš? Pozor. To je náš cíl. No tak jo, super. Jsem se bál. Já tady nemám bejt, jo, dobře. Tak. Se klepal. Strachy asi. Nebo je tady zima, to je možný samozřejmě. Dá se mezi ně zapadnout? Jo, dá se mezi ně zapadnout, super. Já jsem fakt zdáme jídla, věřte mi. Dobrý. Naštěstí moje tetování vzadu na hlavě není viditelný, protože sem dáme jídlo. Dělej, běž někam, já tě potřebuju někde kuchnout. Ne! Tak. To je bohužel problém teďko té hry, vzhledem tomu, že vyšla na všechny ostatní myslitelné platformy, tak servery úplně nezvládají to, že ji hraje v jeden moment tolik lidí a prostě hra se odpojuje, což je bída teda, mimochodem. Tak, nezapomněl jsem na ten jet, takže to je v pohodě. Ale když mám tady cíl, tak samozřejmě zkusím tady pronásledovat můj cíl, který teda je pěkně pomalej, jo, a on si tam stoupne ještě jako jo. No tak to bych se z toho poblinkal úplně. Jaký ten jet, to by mohlo být tady přece jenom někde. Se jim nebudu zabývat teďko, zkusím se tady kouknout, jestli tady by nebyl. A je tady. Pasák, dobře. Nebo klíč. Okej. Dobrý. Hele, barman. Já se můžu převlíknout jako barman, to je super. Pánev, taky dobrý, asi. Haló? Asi to tady nebude, člověče, jet. Tak jo, no. Dobře. Ty seš co, ty seš jenom tady tak jako chodíš, jo? Ty mě poznáš? Jako, proč? Pardon, jenom procházím. Děkuji. Tak, co ten náš cíl? Jdem za ním. Ne někde teďko? Počkej. Další, jo? Okej. Super, tak máme další cíl nalezený, bezvadný. Já se jdu kouknu na tamten, protože ten je podle mě jako někde relativně na odlehlém místě, takže to by mi mohlo prospět. Možná, že ale to odlehlé místo už opustil. Tak tadyhle jsem v pohodě, jasně. Kam jde ty vogo? Blázen jeden. Aha, tady někde. Na těch záchodech? Kdyby byl na těch záchodech, tak by to bylo dobrý. Tam já bych si s ním pohrál. Jestli víte, co ti myslím. To je parkant. To je prostě obchází. Jak ho mám sejmout? Já kolečko. Já jsem ho měl sejmout, když
Ale on šel... Kudy šel? Asi tudy? Jo. Ale hele, kdybych tady sejmul tuhle tu kostku, to jo, ale to by mě nikdo nesměl vidět, že jsem sejmul tu kostku, že jo, samozřejmě. A to by se mi mohlo povést jak? To netuším. Já to uložím, pro jistotu, jo, pro jistotu to uložím. Tak, vezmu si pro jistotu zbraň. Prčic, nic. No prčic, on jí vytáhl hnedka. OK, dobře, tak načtu. Když bych... To nevíde, že jo? A už jsem mimo ještě k tomu. Tam je další, dobře. Hele, a tadyhle je nějaká záclona. Hele, sledujte. Ty bogo. Vedle? Vedle, sakra! Ach, já tam nevidím, jak tam to, ale podle mě to bude fungovat. Podle mě to bude fungovat, je to musí načasovat, je to musí dobře načasovat. Tak, OK. Tak běž, běž. Ničeho se neboj, všechno bude dobrý, jenom běž. Tak. Tin, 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 tin. Tak jo. Kde on musí být? Pistol. Mi to zase nepovede teďko určitě. Už je moc, že jo? Já jsem se ještě netrefil. Co? Jak ty to možný? Jo, si zadám na nájemného zabijáka. To půjde asi. Podle mě tohle není dobrý řešení teda. Takže já radši jdu na ten druhý cíl a budeme dělat, že se tohle nikdy nestalo, jo? Super. Tak jo. Tak, kde to jsem teďko? Jo, zase tady. Aha, OK. Tak to je dobrý, ale já to přelezu takhle a jsem hnedka pomalu u něj. Přelez. Tak. Aha. Jo, nesmím taky ten... Jo, ty jsi tady. Dobře. Hele, a tadyhle kdyby byl pod tou koulí, tak... Tyhle věci ty by jdou, že jo, teďko, takže... Co? No běž. Pod koulí? Pod koulí nejseš, co? Nebyl, Parchant. Hele ho. Kdybych ho skopnul, tak si to asi někdo všimne, že jo? Ale kdybych na něj něco hodil, rychle, sakra, třeba plechovku. Hele, tady je koule, další koule, super. Jsem teďko vidět, když se vytáhnu zbraň? Nejsem. Jdeš tam? Super. Tak dobrý. Hele, co je tady? Ne, už není. Agent Swan už je hotovej. Co to je? Co to sakra? Tak. OK, já jsem... Tak, tamhle. Jasně. Tady nemám co dělat. Tamhle je kamera. Ale já bych tam chtěl co dělat. Určitě. Dokážu vylákat jednoho někam? Hele, spray. Ne, ten druhý nic neslyšel, ty jsi něco slyšel, je mi to jasný. Já jen se tam běž podívat. Dobrý, všechno v pohodě. Tak, vezmeme. Převlíknem se, jo, proč sakra ne? OK. Zbraň to asi teďko nepotřebuju. Tak.
Teďko přemýšlím. Cihlu. Vezmu si cihlu. Tak, kamera. Počkám, až bude otočená na druhou stranu. Sejmu ho, pak zničím kameru a bude krása úplně. Tak. Tak, dobrý. A do prčic! Jo, správný. Ach jo. Ok, tak to se... Cože? Já jsem si to neuložil? Já jsem si to nikde neuložil? Jakože vážně jsem si to ni... Paráda. Víte, co je gól? Ve skutečnosti tam ten jed na krysy byl. Opravdu. Na tom místě, kde jsem očekával, že bude, tak tam byl. Ne, nechoď tam, vole. Nechoď tam. Jo, jo, určitě. Stejně jako ty. Na popravu, ty vole. Choděj. Hrozný. Hrůza. Hrůza, hrůza, hrůza. Tak, fajn. OK. Teď je ten správný čas si to uložit. Ano, teď je ten správný čas si to uložit. Jakože takhle třeba. Kamera je zneškodněná, převlek si případně vzít můžu, klíč si vezmu, cihly jsem použil, takže výborný, použil jsem to vlastně hodně. Ale je další cihla, no tak to, hele, tak to je úplně krása. Tak, aha, aha, aha. A mimochodem mi to říkalo, že mám zabít 5 těch agentů, ale v menu myslím, že tam mi to ukazovalo 11 cílů, tak já teď úplně si jako nejsem jistý. Co je pravda, respektive takhle, 5 určitě asi stačí, ale možná, že jich je tady ve skutečnosti 11, sám nevím, takže je, aspoň opravdu vidíte, že to hrajou teďko poprvé a že to objevujeme společně a já teďko přemýšlím, mám se převlíknout za někoho z nich a nebo to mám zkusit dodělat tu část s tím poslíčkem. Asi zkusím dodělat tu část s tím poslíčkem a pak samozřejmě můžeme pokračovat směle dál. Tak, jinak jsem pravděpodobně jako odhad, že lidi, kteří vypadají normálně, to znamená, není to žádná ochranka nebo tak, ale mají nad sebou tečky, tak s velkou pravděpodobností jsou ti agenti, který já mám dostat. Vidíte? Přesně, jak jsem říkal, jak jsem myslel. Tak tomu tak skutečně je. Takže aspoň tohle je taková indicie k tomu, jak pokračovat dál. OK, hele, ale tak ten vypadá, že? Že ten jde dokonce do nějaké jako, do nějaké oblasti, kde bych ho teoreticky mohl sejmout. Co vy na to? Mám cihlu? Cihlu mám, takže jsem v pohodě. Úplně. No jo. Tak, OK. A teďko pracovat rychle a efektivně. Ičko? Pistol? To prčic. Pozor. Rychle a efektivně. Sakra. Dobrý, ale teď už vím, jak si to, jak to odstřelit, takže můžeme být v pohodě a musíme malinko počkat, až mu popojde, protože... Vole, máš jít tam na druhou stranu. Úplně kazíš plány. Úplně mi kazíš plány, tak já doufám, že se rozhodneš jít na druhou stranu. Rozhodni se. Tam letí. Běž na druhou stranu. Jo. Ano. Pozor, jo, padá to. Ještě jsem ho varoval, jinak by ho to mohlo sejmout. To je hrozně, hrozně blbě se to odhaduje, kam to spadne. Tak, ok, ale tak hele, víme, že to jde. Ne. No jen se rozhlídni, jen se rozhlídni.
Šup, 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 šup. Otoč se. Nahlas, že tady nic není, samozřejmě, otoč se. Tak, a tři, dva, jedna. Prčit jsem to zase. Ah! Je to tady! Super! Paráda. Jak stála, pak na to kouknula. To nemá ani cenu tam chodit, hele. Tak já bych chtěl vzít ty věci, které u sebe mám. Tak tamhle je teda čtvrtý už, tak to už nám to hezky roste. Ty počty. Dobrý den. Vrch se vrací na místo činu. Searching. Okay. Jasně. Ou, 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 ou. Hele, a tamhle ten. Tamhle ten, co? To je jenom asi hlídat, že jo, takže. Tak. Já asi půjdu zpátky, táhnu ho pryč a můžu teda teoreticky tady otrávit to jídlo. Ale to je jako obyčejný jed, jo, takže to není žádný jako ultra special, který by ho zabil. To je prostě jed, díky kterému bude zvracet, no. A tak proč ne? Ale vypadalo to dobře. Do té doby, než se to začalo kouřit, teda. No, dobře, a teďko? Aha. Oni si to vezmou, když já zazvoním? Tililink, krinkinkink. Já jsem si to měl uložit? Radši jo. Ne, že bych si nevěřil, ale možná si nevěřím. Tamhle by mohl být další, co? Haló? Haló? Jo. Dobrý den. Tady jídlo. Tam asi nemůžu jít, co? Předpokládám. Hele, a tamhle? Tudy se tam dá nějak dostat. Tak jo. Aha. Tak já se teda musím dostat. Počkej, a já tady. Aha. On je hloupák. Super, tady kamera. S neškodným. Tak, OK. Tak. On nevěděl, kdo si to objednal, takže ho zavolal. Můžu vypnout tadyhle. Asi prout, takže jim to tady schodím. OK. Bych se potřeboval převlíknout. Tady za tohle bych se mohl převlíknout, teoreticky. Je, ukládačka tohle sto. Tak, já totiž nevím, do jaký míry. Ale cihla moje, cihla, super, hele. Dobrý? Jo, v pohodě. Tak, OK. Super. Hlavně nenápadně. Chlapci. Tu, ten, tak tenhle si toho nevšiml, no tak to je dobrý teda. To je stráž k pohledání. No, jo, takže tamhle ten to je, jo. Aha, tak já se převlíknu, super. Tohle si vezmu, jasně. Nůž. Řezák. A teď. On si šel s tím jídlem, že jo? Sem? Ne? Jak to, buddy? What a found. Ty on, ono, aha, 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 no tak to já nechci, to já určitě nechci skončit takhle, aby mě někdo objevil, takže to ne, takže to musím udělat nějak jako ladnějc. Ale podle mě to nebylo úplně špatný. Zároveň ten člověk, který tam přišel, tak by se mi možná mohl hodit jako ten, kterého si použiju. Tadyhle teda někdo musí bejt a jít. Tady, tady.
fakt jako nikde není, kam ho schovat. Tadyhle další, jet. Jo, tady už jde, tenhle ten, dobře. Dobře, dobře, tadyhle. Schody, super. Dobrý. Co tam nastane? Ten o mě neví, že tady nemám být. OK, tak jo, tak fajn. Si radši dám něco cihloidnějšího. Oh. Co? Je to v pohodě? Asi jo. Tak ten strážný, ten stráž... Hele, tadyhle. Kam ho schovat? Na schody? To je taký blbý, co? Tadyhle bych ho mohl dát, možná. Kdyby si ho nemusel někdo všimnout. Tak. Hezky. A převlíknout se za tebe. Zničit tu kameru konečně a teďko, tenhle ten jí tady to jídlo a teoreticky by mu nemělo být z toho jídla dobře. Ale si to jako snět a bylo to v pohodě, jo? Aha, on už zvracel. Tak to jsem teda, to jsem nestih, sakryš, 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 sakryš. Jas. A další věc je, jestli je to on, to já taky nevím, jo. Hele, zkusíme ho pronásledovat a zkusíme ho zneškodit. A teoreticky bych se za něj možná mohl i převlíknout potom. To je otázka, no. Docela komplexní mise. To jsem rád, to jsem rád. Tak, hele. On jí. Tenhle jí. Tak. Teď by mu měl být špatně. Jo, je mu špatně, jde na záchod. Aha. Já tam půjdu s ním a já nevím, jestli je to on, jo. Takže to musíme prostě vyzkoušet. Zkusíme ho křupnout a uvidíme. Jde o to, jestli mě se to započítá v případě, že ještě nevím, že je to on. To je samozřejmě otázka. Tak co? Bills? Bill. Byl, já to tušil. Juuu, on má trhavinu a můžu se za něj převlíknout. No tak to je super a sem na záchod nikdo asi nepůjde. To je prostě úplně bezvadný, můžu si tady vzít zbraň. No jo, a můžu ho tady uklidit dokonce, no tak to já udělám, protože kdyby náhodou sem na záchod někdo chtěl jít, tak do skříně nikdo nepůjde a já jsem... Z obliga. Tak, krása. A ještě dostanu bodíčky. Může to být lepší? Může to být lepší, ale je to, už tak je to dobrý. Tak, tečko. Rozstřeli tu kameru, protože... Proč ne? Už si vezmu, jasně. A tady, tak. Nic, v pohodě, hele, nevíš. Není co, hele, v pohodě, úplně v pohodě. Jsem si říkal, jestli mám počkat delší dobu, měl jsem počkat delší dobu, ale on řekne, že je to v pohodě, že nic a bude to dobrý. A to běž omrknout, no, jasně, běž nahoru to omrknout, super. Já se podívám, co je tady, jestli tady vlastně, jo, tady nic jako není. Tak, další objevená loka. Co? Tady balíte dárečky pro děti? Hele, kokainová cihla, jakákoliv cihla, dobrá cihla. A kokainová podle mě je ještě... Má vyšší hodnotu než
z hlíny, si myslím, jo, to je takový můj jenom laický odhad. Já jako neuživatel drog, tak samozřejmě nevím. Proč to pálíte, ty hračky? To normálně takhle to působí, jako že jste v nich něco pašovali a byly to hračky jenom, které sloužily k tomuto účelu. Teď hračky přece mají sloužit primárně k jinému účelu. Tak, hele, ty, co, nejseš? No, takhle, pátý cíl já mám už, tak já nevím teďko v tenhle moment, jestli je možný, že tady jsou teda skutečně další, protože... Protože bych se fakt vsadil, že mi to v menu říkalo 11 cílů. A ta na mě spíš jenom jako pozná, že mě prostě jako pozná. Takže nepředpokládám, že to by bylo... Co máš ty? Co to je? OK. Tak, kladivo! Tak cihle je cihle, že jo. Cihle je prostě exkluzivní nástroj. Pro mě. Mince. Vezmu. Podle mě tady dle už... pěkná sekera. A kličky, můžu si vzít? Vezmu, dík. Hlavně nenápadně. Nožíky! Ale jo, proč sakra ne? Nazdar. Kulečníková koule. Kdo hlásil? Kdo hlásil? Nevím. OK, ale jsem venku. A to je super. Kokos. Bezva. to je temnej konťák teda. Jo, jasně. Chápu. Vím. Tak, že. Kudy? Můj cíl tamhle, jo. A tadyhle se dá přelézt? Já to tušil. A vím přesně, kde jsem. Ano, tadyhle bylo moje první převlíkání. Super. A můj cíl teda... Aha, jasně. Tak vzhledem k tomu, že jsem ten motorkář, tak můžu tu zbraň očividně nosit bez obtíží. Tak. Tady nikdo, kdo by mě chtěl hledat. Co tohle z toho? Jde to otevřít? Tak jako mám... Počkej. Nemám na to klíč? Náhodou? Já se... Ne. Jsem vzal klíč od motorky. Tak, ten cíl. Tadyhle klasika zase bude říkat, že hledá mě, bla, bla, bla. Ale já neznám tu jeho trasu venku, takže tam je možná ta správná, kterou... Kde bych ho mohl nějak jako rozumně dostat. Jo, já můžu chodit s tímhle s tím všude, což je super teda samozřejmě. Tak co, kde je zase? Tamhle leze. OK, tak já to obejdu. A budeme doufat, že... Aha. Ty vogo. Takový kousek od něj jsme. Škoda. Škoda. Jo. Ne. Kličice. Pojď za mnou. Taky vyřešeno, ne? Co? O ničem nevím. Musí být nějaká mailka. Chlapci, to musí být nějaká mailka. Vůbec nevím, co se tady děje. Konec nebyl tak ladnej teda.
To je nepopiratelný. Ten cíl. Compromised, jo, jsem. Hele, další objevená lokace, jo. Tady nemám co dělat. A já jsem hunted, aha, ok. No, tak to je v pohodě, ne? Dobrej, jen procházím. Co je tohle? Dobře, pardon. jak tam běžel okolo mě. To bylo těžký. Tak jo, přátelé, já doufám, že jste si mapu užili. Podle mě tady prostě je ještě něco víc než jen tohle 100. Já si myslím, že těch cílů je tady ve výsledku víc. Ale to teďko nevím, možná si to ještě někdy společně zopákne, možná si to zopáknu sám. Tak jako tak, doufám, že se vám to líbilo. Doufám, že jste si video užili, že vás baví obecně celý Hitman, ať už v mým podání, nebo samozřejmě pokud si ho hrajete sami. A já se budu těšit příště, nejenom u Hitmana, ale určitě i ještě u Hitmana. Mějte se krásně a mockrát vám děkuju, že jste se na to koukali a palec nahoru, prosím. They got my message. Where are you? Diner. Up the main road. On my way.